Takže, když se domluvím s 19letým synem, že ho ve 14:05 vyzvednu na vlakáč, a ještě jsme si říkali, jo, mami, ve 2 budu v Beškovicích. Tak jak jsem ti do prčic mohla říct, že pro tebe přijedu do Roudnice, to vůbec nedává smysl. Takže... Jakože čekám na vlak z Roudnice, mě by vůbec nenapadlo, že tebe mohlo napadnout, že pro tebe pojedu, teď to ani nedává smysl, Jindro, teď to není logický. Teď to vůbec nemá smysl žádnej. Když tam máme být ve 14:30, ještě jsi mi posílala SMS-ku. Tak když víš, že tam máme být ve 14:30, tak asi těžko pro tebe můžu být ve 14:00 v Roudnici. Co je tohle za debilní argument s prominutím? Ty si prostě měl a ještě se spolu bavíme a ty říkáš, jo, mami, já už letím, ať ten vlak stihnu. Takže já ti volám, že jsem v Beškovicích a ty mi řekneš. No jasně, tak na nádraží, z nádraží asi jezdí co Jindříšku, vlaky. Takže já tam teď jedu s Boriskem, zkusím to tam nějak prostě říct, že ti ujel vlak ze školy, prostě, že se strašně pomlouváme, že ti jedu osobně prostě omluvit a jestli mi nám nedali nový termín. A jestli nám nedají nový termín a ty máš opravdu něco se srdcem, tak já to prostě nezjistím, protože budeme půl roku čekat a budeme muset jezdit do Prahy. A tam jsou termíny třeba za 7-8 měsíců. A já to potřebuji mít lékařský podložení i pro tvoji školu, Jiříšku. Takže když se s tebou dohodnu, že nikdy máš být včas, tak mi neříkej, že jsi něco myslel, ale prostě říct si tím, na čem jsme se dohodli. Zlato moje. Já jsem neřekla. Dobře, já jsem neřekla, Jindro, sedám do auta a vyzvednu tě v Roudnici na nádraží. Rozumíš mi, z čeho ty můžeš mít zmatek? Jindro, já jsem jenom chtěla, aby si mi napsal, jo, vlak stíhám, tečka. Já ti nerozumím. Jak jsi mohl myslet, že pro tebe jedu do Roudnice? Tak proč jsi se tím nedržel? Jenomže Jindříšku, taky miláčku, ale takhle to nefunguje. Ono to tak nefunguje. Kdyby to tak fungovalo, tak neřeknu nic. Říkal si mi, že mám za tebou chodit jenom jednou nahoru. Tak jsem za tebou jeden čas chodila jenom jednou. Kdykoliv jsem za tebou přišla jenom jednou, tak si prostě do školy neodjel. Takže co jako? Takže já si já se snažím se ti všechno psát. Všechno spolu plánujeme dopředu. Tak když to máme naplánované, tak proč se toho nedržíš? Já jsem se jenom bála, aby to nezapomněl, protože jsem napsala na ten